Čau, čau. Zapni to znova, ja som to vyklikol omylom. Jo. Play. Tak, takže... Zítra natíram bazén. Jak to vypadá? No, vypumpoval jsem to. Voda by tam neměla být žádná, krom té dírky dole. No i to se musí radši taky Jo, hadrovat já vím, ještě. jako to se musí potom vysušit, ale to jsem jako nečistil. Já jsem sekal půl zahrady, ještě jsem stihl. Jo. Dnešní fotbal jako dal mi zabrat ten turnaj v Lebrechticích, no. Tak zítra regenerace, ne? No, tak něco takového. Jo, jako sport ne a ještě okolo domu nějaké malé věci. Překládat zase dřevo zleva doprava. A překvapilo mě, letos, nevím jestli tam byl i minulý rok, ale letos tam byl tým a měli hráčku v týmu. A hrála dobře, jako hrála dobře. Taká blondýna přijela s přítelem, nebo jako přijeli a drtila tam všecky. Já jsem si dal radši odstup, ať ji nepokopu, ona neměla vůbec chraniče ani. Ani chraniče, pe, na pohodu. Oni si totiž všichni myslí, když je holka, že ji můžeš ustupovat, ale ona by vás bez tak řezala všechny. Jo, řezala. A jak nastoupila? Proti nějakému týmu? Myslím, že proti Klinkovicím. To jsou, no, Klinkovici jako chlapi, bo tam hrál i Kozelský, i minulý rok tam hrál Kozelský synek. No, ale on je dobrý, on, no. Jo. A nastoupila, tak chlapi z protiže týmu. Tak, ruky do kapes. Ruky dozadu, ruky do kapes. Chlapci, no, a se smála. Ale hrála fajně, no. Kiri, Chceš jít čupit kiri. Kiri. nebo tanka? Jsme spolu na lajně. Tak jo, já půjdu čupit. Buď máš tanka, nebo vezmu A tanka nechceš jít Fafnýra? Vem Fafnýra. já. To jako fakt není špatný, ale on je baklažan slepý. Vem ho. Já bych možná Hadese spíš, Lukáš možná. HDS? Tak vem HDS taky. Jo. Hades, on je jako, asi bych nehrál Guardiana, což bez Guardiana Vem bych nemohl. HDS, ty stáhneš a já piknu srdce a pak nemá co Jo, prostě. jenomže já na Hadesovi nehraju obranu, chápeš? A bez obrany se Conquest, jako bez tanka se Conquest hrát nedá. To potom začne chybět později v té hře. No a V musím případě, Fafnira. oni hrajou dobře, bo už jsou piklí, takže vem si, ale nezazup, nebo to, no jasně, tak můžeš, no. A hovno, že já polovinu těch bohů nevidím tak, jak má. Nevidíš? Ne, já vidím Pokepryho a zbytek vole další polovinu obrázky nejsou. Aha. A byl update nedávno. No, prý zrušili boty nějaké, tak to jsem zvědavý. Já sleduju nějaké meme na tom, na Instagramu. A tam psali, že boty navždy odešly. Ale Jako tak to je hráči, pravda. jako v tom Conquestu, když se nenašel hráč, tak byl bot. Ne jako botí, ale boty. Boty. Jako věc. Jak odeš? Věc ve hře. A proč to? Boty na myslím, že na čupit zrovna, že už nejsou takové ty hnědé, nebo jako to je barva, ty co dávali power. A vždycky tam byly čtyři ninja a žluté a červené a modré nebo tak nějaké fialové. Takže nejsou, Takové ty, co dávali největší damage. jo. No, podívám se ze startu, no. Cvirka už přijel? Přijede, ne? Za chvíli. Jo, teď už prožila babička nebo něco takového. On mi volal mi. Ty, Franco. Franco, já jsem jel so, sester a v autě a jedu zpátky vlakem, jsem ve vlaku a neřekla ti, co se stalo? Jo, Jiří, ne. Ne, prostě ne. Tak nevím, no, tak prostě
co mám říct? Jako samozřejmě, že nemůžu nic říct, bo nic nevím, ale jako proč se mě ptá, tak jel spolu s ní 2 hodiny, ne? Tak se mohl zeptat, nebo jako asi se ptal, ale prostě neřekla, no. Zájem právou, jo? A je to taky tak jako ona včera vypadala dost jako mimozemšťan, no. Jo, tak ona už... Přidala slavu s Jirkou a neřekla mu snad, vole, jednu větu za sebou celou. Ona už ho měla dost, no, to se zdálo prostě, jak už... Dost z čeho, ty vole, ona přijela den předtím? No, den předtím asi něco řekla. Asi něco řekla, neumí si vzpomenout. Já potřebuju, vybijem dvakrát mid, dvakrát lineu a já potřebuju domů pro Eliky. Já mám srdce, a ještě ne, ale. No, vlastně, no. Tak, no, ještě 2 minuty a mám srdce. Tak jdeme, v klidu, vojáky, nenech si zbytečně brát život, já nemám stun, já ti nemám jak pomoct. Já mám akorát to, že ti dávám power na střílení. Toho draka nad sebou, vidíš ho teď? Ty máš draka? No, měl jsi takového draka nad sebou, takovou fialovou šlapající postavičku. Jo. Aha. Ti přidává attack speed, takže když to, teďka ti to dám, dívej. Teď to máš, vidíš to? Jo. Na to vidím jenom já nevím. Ale oni nemají, ty vole, oni nemají fyzika. Mám takže srdce. Já musím zjistit, co mi dává fachny. Tu máš srdce. Dobré, však to je vlastně nesmrtelné kombo z toho čupy. No. Stunnutí. Já nemám. Budeš mít srdce, řekni, já budu zkusím stunovat na to srdce. Zabij hlavně vojáky, teďka nepotřebujeme nic, trochu je pokempy, ne? Vidím, že na druhé straně už se kempuje. Potom dáme vardy, jo, až zabijeme vojáky, vytlačíme, tak vlevo si dáme vardy. Oni jdou do. Jdou. Rádi, vybijem vojáky a tam je XP-kem, bacha. Já ti ukážu vypnout. Já mám teda pomoc, drahý to chůl. No dobré. Takže co, Fafnire? Děláme prvně boty na útok. No. A to stání se trochu, ta fréa nebezpečí. Naštěstí já ji můžu umlčet, vole, to se mi líbí. Už mám všechno, první 3 věci. Zdrhání. Mě na ty koule její. Střílej, fakt využívej toho, že jsi na dálku, protože ona bere hodně ta fréa. Jasně. Vypnem ji, až udělám boty. A tak když vydržíme ještě chvíli. A s čím začínáš? Nějaké, jo, tak ty máš, jo takhle, na fullu boty chceš. Já teďka mám životu dost. Oni nám jdou na jungli, ale tak já nevím, jestli tam chceme gangovat. No já nemám. Dej tam vard a pojď, no to je. Vard jinde. Musíme, tady ta jungle bere dost, snad to zabijí. Nezabijí, oni mají kefry, tak. Ale stáhnu to růžku. Srdce? 2. Vlastně já ti o tom můžu dát možná až potom. Když střílíš, tak se dívej, jestli ti to přidává nějaký damage. Třeba +4, +2 nebo nějaké číslo. Ještě maličké vedle toho čísla, co dáš. Vlastně dívej. A tam jdu domů. Jo. 600 a 300 je 900. Kurva, to je málo. Proč pro něho jela baví?
10. Mámka šla spát a já Jde autobus, ne? Jede, ale musel bys asi čekat 7 minut třeba. Tak to není možné zase jak. Už tam jsem, Franto, portuj se domů, vybíj vojáky a portuj se. Nemám tom kvůli. Já, mě zůstala, se stává bod stejná. No, vždycky jsem dělal ninja tabi. Možná ještě nemáme ten update, nevím. Ninja tabi jsem kupoval i předtím. Zítra by mohl být Štefan. No, Franto, až musíme vyprovokovat sprayovat a ultinu. A potom po ní můžeme jít. A musíme se nechat zatlačit, neutoč už tam, srdáně. Pojď na naši žangli. Dolo, dolo, my si tady je můžeme vybít. Ne? Můžeme, žangli můžeme. Aha, to vidím já teď. Váknu. Aha, jo, ještě nám jde někdo další. To nevím, co to píše dál. A to, ale tu frého vypne. Jo? Bacha, zada, zada. Asi musím letět. Někdo tu je navíc taky. Ty vole, jak mám kill. Pojď do ní, pojď do ní. Plním to. Teď te piču do zájmu dostat. Dobré, ser na jednou nebrám. Jdem na naši line. Tam oni si ho chytnou z líny. Běž tady na tu džanglí teďka, jestli ho vybiješ. A ty teď budeš mít hodně peněz. Podívej se, jestli si můžeš koupit celou věc další, co chceš a běž když tak domů. Ale hodně ještě srdce. Kajs, kajs, mami, tady nám na modrou mě, ne? Tady, Franto, džanglí. Je tu hnedka. Tady. Máš celou věc, tak se portí domů, jak ne, tak ještě pojď na line. Když to teď není. Nemám ještě. Ještě mi to nebliká. Tak dáme tady škorpiona. Bacha, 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 bacha. To možná dneska jde mohli. No já čtyřku nemám ještě. Ale jdeš? Já mám 5. Ne, to dověřeš se. Já ti zkusím stunnout teďka. Ty vole. Běžet domů, portu. Jaj! Zlhal jsem dneska. Že já jsem top killy, ne? Top killy, top damage. Když máš 3 killy, že 3. To je, ty vole, to co jerem. Já jdem domů. Já mám zase plný pytel zlata. Oh, Freya. Anti-hell. Hraje dobře dneska. To, já jsem zhubnul 2 kila normálně. Ale Fran to znám, no. V tom letě to je fakt brutál. Ale včera, jak se jedlo, a dáš si 25 km na kole a hraješ fotbal, naběháš 10 km, tak už 2 kila dole. A i předtím jsem pocítil, jak jsem včera si dával vlastně oblek, tak kalhoty jsem měl volnější. Já tady ještě, já jsem vůbec neměl pásek ani jak to tam. No.
To je hnus tohle. Rando, musíte chovat mapu, musíte chovat teďka sám. Ještě bych jim mohl pomoct zabít, ne, ale fakt ne, že. Já musím jít pomoct námi, protože tam je osmička pro ty desítce. Tady ti je kepr, jo, kdyby si chtěl a pak nějaký na něho gaming. Já nemám. Na to pojď, solidu, taky, ať by lezou, já pak můžu tu tracha. Jim jsou levely 10 do prdele, musíme vidět. A stáť můj srdce, až budeš mít stůl. Pojď. Prdele vedle. Nemáme. Nemám. Ani útěk, ani... Tak teď jsme dostali. No, nevědělejme. O piče, já se zazval přeměním, no tak to je špatné. Už tam jdu. Já fyzickou branu nemám ještě. Jo, víš, je v pohodě. To má daleké kouzlo. Jsem tu. Taky a můžeme do frajera. Pojď mi, oni půjdou. Levo. Já se netrfím nic. Pojď. To mě nevědím, že to už bude nevědět. Nez nic. Pacha na to věd. Škoda. Stejně oba dva, až budeš mít srdce, řekni, já zkusím stůl nadal. Můžem. Bacha, bacha, věď, že ještě to nevadí. Hlavně počítej Gilgamesh, že je tu. Mrtvášení. To je hajzo, co to je toto? Vole, oni jsou oba dva úplně mrtví. Ale tím, že jsme je nedobili, vole, tak jsme jim dali šanci žít. Uteč. Ale proč mi ta Freya ale tady bere? Já mám ničkou branu tady nevím. Oni půjdou, stáhni se. Teďka stůlnou tak bych měl. Vojáci, já už zase plachtím tam. Tam zase vzde už dám na tisáč. Tam jdu. Já musím Franto jít ale na mě. Běž na mě. Defuj si tady line, placi line, jo. Dej si bardy, hraješ tady teďka sám. Jo. Protože nás drtí na minu. Běž no, 6-6. Nafidovaný si dost, když si se projevuješ. Když nebudeš útočit přímo do věže, tak jdi tak to tam tak v pohodě. Ty vole. Pojď na mít. Kozu tekla mi. O jeden. Šíp. Aspoň dám věž možná.
jde po mně. Mám věž tady, dole. Bacha, chodí nám jdu všichni. Pojď tady, tato, tady je kukulka na krepě. Jo. Ty vole, ten magor mi ale byl nějak můj. To bacha, jo, on je fakt silný tady. Fyzický power 50, kritický 25, fyzický 85, psychický, lifestyle, 3000. Jdu na mít, na svoje. No Franto, defni zase, jo, já půjdu pomoct na mít, tam jde kdožáme. Běž tam, 7-9, no. Ještě to jde. Slyšíš ohňostroj? Jde magl složit. Já tu mám Freju. A ohňostroj. Jo, my tady máme 3, takže v pohodě. Pojďme 3 na 3. Dobre, my jsme to zničili, věž. Já ti zprávu přeju pomoc, ale nevím, jestli se dožívím. 10 sekund. Padám to bacha, ještě si tam můžu skočit, počkej. To je mrtvá normálně. Zase skoro. Zdrák, jsem jich prdel. Bum. A nemá. Já jsem prostě to zkusil. Dobro, dobro. Nesmí utíkat, tak jak nás dvakrát na technice, jak nás dvakrát na technice. A vidu, že jsem taky trochu pomohl, poznat, když jsem na asistenci, ale... Já nevím, tohle je asi moc pravda. Že jo, je to moc. A to nějak moc zasolé, odračit Anglii. No já ti to budu hlídat tady, ale tady je jiný žánr. Hlídej, hlídej tam, já to tu protlačím. Už je tady, Gilgamesh. Skočí. Pojď tady na tu jungle, on nám neviděl, neviděl. Běž přes patečku, no, mám. A už je tu kukul, bacha. Jdou tu všetci. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Dupej, ty vole, co to je za postavu, hej? Vlastně metr mi chyběl na tam. Třicet fyzický power, fyzický 12. Ti mají 0 kilo, 0 kilo. Dáme má 7. Jaj. Kdyby nedocházel vždycky s někým, tak bychom ho dali, ale on sám nejde.
Zase Gčko jsem si nedal. Mám 2000, no. Co si mám pro to mám? Jsem za tebou. No dobré, a tady pojďme, no však co, jsou všechny věci zničené. Fajra zkusíme. Ne dva? Teda, Gold Furyho. Kepri. Bacha, Kukulkan za ním hned. Ty vole, 4. Bacha. Nemám moc životu, ultinu za tě. Zopadu jsem to nemám. A oni ho bijou, ale. Ale oni... Oni nejsou tak zdatní. Zopadu vám životy, budem strženám životy. Dali jsme ho? Pojď, jo. To já jsem docela mimo. Já jsem mu přeskočil. Ne. Jo, trefika posrala. Já jsem to posral, jsem to nevěděl. Co vám rekomendujete tady na toho šulína? Fyzické brnění? Vodně. Ty vole, až teď mám trojku. Gčko konečně. Patnáct vteřin ještě. 8:18. Co ty levé strany a mít to tam zadrbali, ty. Tam nic nehrajou. No, nevím, co mám dělat. Pravá potlačená levou. Tak mám jít na levou, nebo na mít půjdu. Mít je tež potlačený, já nevím, já bych toho Fajra šel na mít. To je Golda, ale... Dám to doprava. Jedu tam. Vidíme, že oni spotkili, že mám. Mám 12 jedna, mají dvě, všechno. Vole, z nás přišel jak ze zad. Oni mají i tady toho, jo, i tady. Mám tu Freju, Freja jde asi na mít. Ne, ona jde na mít. Já tady mám 3, takže. U nic nebere běž. Jak může mít tak daleko kouzlo? Ty vole, on má půlku životu a nic prostě. Zara, nevím, Gilgamesh to byl. Jsem dal všechno prostě. Gilgamesh bere kotle, on je silný, no. On se mě vychutnal vždycky.
to vidím být ne, ale... Jaj. Jaj, 1500, 1200. Já nevím. 923, myslím spíš 4. Ty vole. A vypadalo to 8-10. A... Ty tady věž ve třech. Tam nejdem, tam nevidíme nic. Kravina. No, jako... Tak jako, no... To jako bývalo to lepší, no. To jako levá nehrála. Nic jim nedám dneska. No. 4-6, 0-2. 2-6, 2. 12. No. Není to ono double kill má. A hoď to ještě jednou. Já bych zkusil někdy ratatosky. To je Franto, ale jungle. Je to jungle. No tak někdy zkusím jungle. Já mám jungle doma, tak můžu i hrát za jungle. To spíš ratatoskra zkoušej v aréně, tam je to méně bolestivé, než půl hodinový kompis. Taky, tam to natrénuju. Můžete potáhat lidi. Instagram. Kamoš udělal fotku, jak drží nějakou, to je pedlahev ve tvaru kvádru, nebo obdélník ve 3D, jak se řekne obdélník ve 3D? Kvádr. Kvádr, a jeho krychle je všechny strany a kvádr je toto. No, tak kvádr, kvádrová pedlahev, uprostřed trošku deformovaná.
protože to má připomínat láhev, led, teda led, kostku ledu, ale v kvádru. A je tam popisek, na té láhvi je nálepka voda z doby ledové. A tak, tak to prostě je, no. Tak... Mě zajímalo, jak přišli na to, že to je voda z doby ledové. Ne. Já jsem mít. Tak to je prostě, to je tot, nebo kukul. No tak, jak chceš, no. Tot nebo kukul je dobrá. Tot. Ale tam jsou tři piklí už. Ale co to bylo? Dívej, máme krásného Cthulhu, takže to je nějaký master. Máme Hadese, to je taky nějaký master. Chiron asi snad to bude umět. A Poho Castillo, tak to je Ital, tak ten ještě musí něco vybrat. A Jirka Močidlán je na pláži na poli, nebo na nějaké... Viděl jsem, no, že zase někde v džungli. A já mu ve 12 psal... Pikuju. Ty vole, booster skin! Tak to jo. Co tenhle? Ne, to ne. Je zajímavé, že tady jsou... No, to mě to je jedno, že jo, protože já stejně nevidím, koho si vybírám. Ty vole, Ondra Bechny, u kterého jsem měl činky, tak dává sto... Co? Jo, vím, no, tam poruba. Dává stories v Praze na náplavce, jak je. U stolku v kavárně, je to venku, tak nějaká kavárna. A má tam tři štiky a sedí u stolku a pijou drinky. Jo, doufám, že ty štiky vypadají než v mojím štruzu. No, vypadají asi tak nějak pražsky, nebo se dá říct. Tak nějak pražsky, no. Taky štíky copaté. Piče, ten stůl. Ty vole, ani šerec. Dobré, jedem na to, Franto, já jdu vpravo, ty jdeš na mít. Já mám ještě toto nevyřízené, tady zprávičky. Nic hra zprávě, ale teď musíme hrát. Zvládnu, je tam... Není tam Ares. Fafnir tam je, ale... Takže... Zprávičky... Jirka, tři skupiny... Kolobežka, Andy Fitzfab... Co to poslal? Machacer... Jo, ještě na tom fotbale. To bylo úplně to šlo vidět. Byl tam týpek, takový naspeedovaný, ale jako potetovaný, trošku vyšší, chudý, naspeedovaný, už od pohledu. A byl nejlepším golmanem. A jak jsme se bavili mezi klukama, my jsme tam seděli u stupu, a teď tam přišel někdo z jeho týmu, tak se pobavit. Hráli jste dobře, jako jste jediní, kteří nám dali taky klepec a tak. Jo, díky. A vy máte docela dobrého golmana, taky chytal dobře. Jo, ale on fetuje, tyjo, fetuje. Však to vidíš, ne? No, je taky trošku zrychlený. A už, jak jsme začali, tak na jednoho z našeho týmu. Ty nechceš lineu? ne. A my na něho, a co když myslel, jestli nejde na lineu normálně na brankovou, ne, to asi nemyslel. Fakt takový prostě, už od pohledu na fitu. Ty vole, Rakurodo, co to je? Ty vole. Tak to ne toto.
Ty vole, Franta normálně Rakousko dalo gól Itálii. Itálie dostala už 10 zápasů gól. 40 zápasů už neprohrála a teď prohrává 1-0. S nejslabším týmem, co tam je. Tak to se stává prostě. Prostě také pásky, no. To kdyby si chtěl vsadit, ty vole, tak teďka v sáskové kanceláře vydělali asi tak miliardy. To se stává, no. Beru, vole, beru. Dva. Mám sopka, máme. To je fakt postižená ta Lafay. Jestli je to Lafay. Co jde po mně? Ty vole, to je hnusná. Já nevím, co si mám dělat, mám strach, ty. Hovno, to mě poser. Mě zabilo Bora. A je to psáno Gnia Beats. No tak ona stala vedle mě, ale já jsem mu zabil, zbylo mi asi 3 životy a dobil mě to. To prdela se stává. Teď mě se zničí, že snává. Hadesu, kurva, nemůžeš dvakrát uzupat. Stavuješ, Karel. Ohoho. Musíme táhat dálejte. Zara. Někdo tam má Zara. Pomožu, mají když nemám život. Já nemám život. Pěkně do víru, pěkně do víru. Pěkně do víru. Podaj mě vojáci. A tak to je dobré, to se nepočítá pro ně. Jsem prostě out. Ten Hades prostě bez těch kouzel. Nemá nic.
Dva. Ty vole, ona dala věž normálně. Ale nejde mi to, no, ale... Malo beru, ale nejde mi to. Aha, byla to sami ode mě tady, ne. Ej, vole, já to nechápu. Na mě jde Merkur ze zadu a já dám ještě kill z něho, normálně. Už se těším na Maja. No tak. Jedna zasraná rána, kurva. Mě zase rozjebou vojáci. Jo, to znám. Já nemám věž, ale tak... Pomalu bych ti mohl. Tak nic. Vole, mám prdeli ještě. Kaj ta lafej? Mám mu. Jak se psalo, že mi chybí? Vf? No, asi skůr. Vf 2, 3, 1. Ty vole, to je parek. Jeli bomby, vole, s tím Merkurem. On si sám pro to chodí. Jo, kukul je prostě kukul, no. Tam je ta výhoda, úplně krásná, prostě tomu se nevyhneš. Víně, že bys už to věděl, a on to nevěděl. Dívej. Jo, na těch linech je to dobré, bo to je celkem úzké, že? Jo, ale co jsem chtěl říct, no, že on to mohl už vycítit a dát gečko, protože jak já zdrhám, tak dám vír za sebou. A ještě, ty vole, tak to jsem v pasti normálně. To neprozrazuj takhle, ty. Ty vole, zase další. Ty vole, ty prdelí. Já dám vír a ještě řev draku, prdele. A oni pak neudělají nic, když jdou za mnou ještě a chcou mě chytit. Říkám tomu už řev draku a myslím ultinu, jako víš. No, takže to je můj fígl. A teď budu mít IGčko, edges, o něco odolnější. Věž, rupla, takže jo. Top kill, top gold. Na to toho Merkura, pojď mi ho tu trochu. No. Pleska. Mario. To je parek. Hergot.
Pojďte, princezny. Tam mámu. Já jsem toho nevěděl. Mám to tady červená, pojď sem. Červená, jako někdo z týmu? Chceš jí? Tu má někdo problém. No, máme ještě naši. Já se portnu teď na svoji line, to porechnu. Je tu mají problém. Běž. Krásně. Toto musím jako bacha. Tam tři pravda. Zvládnem. Na midu to nehoří taky. Protlačíme. No píče. Já si připadám jak ten, co chodí jungle, no. Tady pomáhám. Jo, jak stíháš svoji věž v jungle, to je výhoda jak svině. Stíhám, stíhám. No, nemůžu teďka taky. Já jdu na svoje. Znám to já myslím, že jsem jim zabil, takže jestli chceš někde gengy, jdem spolu. Tak mít, sám mít. Ale jdu si nakoupit. Když jsem v tom tečku třikrát a ty jsi tam taky. Tak to dýmíš, no dobré. Konečně správný protivník. O hovna, běž pryč! Nic se mi nenechal, vůbec nic, ona neměla ani tu čárku zasáhnout. Na levo jsou problémy a na midu mám taky. Trochu problém, když tak řekl. Na midu si ty... Nestřil jsem klepovou. Co mi to hledá? Mana, životy, moment. Tam zas na levé straně dostává. Tady bych buchnul, tak se vyhodnul. No to je ten žraločí Fafnir, Fenrir. Aha. Dumit, hned běžím. No tak pojď. Půjdem do ní, jde nám Fenrir. To nemá kam uhnout. Ty vole, kolik má, hej. Ty kolik on bere, ale. Já nemůžu. Gečku, už jsem mačkal gečku. Aj. Ty vole, jaj. Já nevím, ten můj Hades je dobrý prvních 10-15 minut, potom je fakt slabý, nevím ho sekund. Dvacet vteřin.
No ta piče, že to nevím. Cidu prostě spí. To je hratelné. Je to hratelné, ale nedá se tak. Co kdyby jsme šli na nějakého Furyho? Vejt Golda. Golda. Jdem na Golda. Oni tu mlátí červenou. Bez nebo něco, ale tam jdou všichni. Ten. Toto. Taky. Nějaké bažiny tu dali. Pojďte na mít někdo. Ty vole, ten citrůl vole je úplně pomalý. To asi nebude cenu, nemá cenu stát proti ním takhle na mě. A jsou tři, no. Od doleva, tady už ho mám. Pojďme prostě vypínání. Ty, já jsem tu v obležení. Co tam dělá za ten? Urval. Sobek, to je fakt. Jo, nemáme žádnou věž. Kdy jsi na to? Hulíre. Uděláš nic. To uděláš, no. Vole, to je další kombo, je super, ty vole.
preferovala. Nevím, no, jak se ten konkurs hraje do prdele, jo, 20 minut, ty tak to nás pozměnit. 27. O, a bylo 23. Jak vyhráváme, hej? Tak nic, no. Jak to jede? Nevím, jak ukončilo ten konkurs. Já nevím, jak víc ho mám hrát. Mastery reward, Diamond Student. Secret, 9-4, no, mám. 4-8. 4-6. Z Hulu 0,6 17 a i ten dimiž mám největší, no. Ty kokos, já jsem byl první v našem týmu 3,5 a Fafnir 14 bodů. Tak ještě arenu nebo co? Ale to mi stačilo. Dobré, to ještě už pásám to tu už. Jo, tak zítra tak nějak, ne? No, no, tak to se musím dost ještě vysát a všechno. Záleží, jestli bude pršet. Dobro, jo. Už. Čau.